Zadek. Ty jsi ten největší kokot a po stranách máš svý kulky. Jsou dva typy koulí. Velký statečný koule a secvrklý buzeranský kulk. Ty tady sereš? Co? Nějaký chlap tu klidně sere! A vůbec, vyhul si péro! Když mě posereš, poseru tě taky a ještě tě pochčiju. Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Myslíte, že máte, co je třeba? Řeknu vám, co mám. Chuť pindy vaší ženy na jazyku. A v lochu tě někdo omrdá a budeš mít po prdeli. Jak můžeš něco takového říct? To je moc ošklivý. Myslel jsem, že jsme kamarádi, ty nevděčná malá píčo. Ty píčo! Řekl, že jsem píča? Pomoc! Já žiju! Pohřbili jste mě zaživa, kokoti! Seru na tebe, Finči! Ty si nemusel žrát hovna, víš? Nemusel si tu celý týden poskakovat jako balerína a samý, ach, ta svatba sem a to mě poser tam.